Jseš blbej nebo hluchej? Je to jenom chlápek, co musí střílet lidi, aby měl na složenky. Proč? Jako snajper to máš v popisu práce. Tak to máš dobrý. No nekecej. Komedie, co? Jak se to vezme? Pro jednoho komedie, pro druhého tragédie. Prostě záleží, na který straně kléru stojíš. Odstřelovač. Od pondělí do středy večír.